Dobré odpoledne. Upřímně řečeno, konkurenceschopnost, která nás zatím postihla tady v té debatě, ta se týkala kvalitativních parametrů, ale já jenom připomenu, co už tady říkal i David Marek, a já tady to mám jenom na těch grafech, když se na to podíváte, tak konkurenceschopnost má i tu svoji nákladovou charakteristiku. To, že z hlediska nákladové charakteristiky, to je jednotkové náklady práce, si stojíme v čase hůře než například Německo, docela vážně souvisí s tím, že já opakovaně připomínám ten německý mechanismus, který se zdá být pro firmy málo atraktivní, to je, že všichni rozumí formulce, když pominu Lufthansu a některé další, že v běžných firmách v tom principu spolurozhodování je zakotveno, že mzdy se mohou zvyšovat ne rychleji než při vyjednávání, než produktivita práce. A dokonce, že tam probíhá i určitá dělba práce. Když se znova jenom připomenu, na to podíváte, tak právě Německo na těch grafech, které tady jsou, vlastně si udržuje ty jednotkové náklady práce, to je vztah produktivity práce a mezd, dlouhodobě stabilní. To znamená, oni si nezvyšují platy, aby předehnali například Lucemburčany, ale udržují si je tak, jak si na ně jsou schopni vydělat. Tento mechanismus já do budoucna považuji za velmi zásadní a když se podíváme do Francie, tak tam ten vlastně militantní přístup k těmto otázkám nepochybně Francouzů brání v prozření a činí je mnohem méně konkurenceschopný. To je jeden teda aspekt, který já si myslím, že bychom si měli dlouhodobě i v biznise vzít poučení a my jsme si ho, tedy to poučení do určité míry vzali tím, že vedle těchto aspektů jsme si změkčili tu konkurenceschopnost, která se potom promítla do vlastně reálných směnných relací, tam reálného směnného kurzu RER, tím, že jsme si pomohli vlastně určitou znehodnocením koruny. Takže ta, jak si z nějakého hlediska se nám, jak si teď vylepšila, je otázka, jestli je to řešení trvalé udržitelné. Není tady prostor k tomuto diskutovat, ale nicméně, když se potom podíváme právě na tuto cenovou konkurenceschopnost, ona je ještě v českém případě i z hlediska Evropy významně oslabována faktem, že cena elektrické energie v Evropě díky celé řadě poplatků, a to nejenom na distribuci, ale i zejména na podporu nejrůznějších vlastně obnovitelných zdrojů, které ovšem jsou mnohdy distribuovány ne tou nejlepší formou, jenom připomenu, že v Německu sice vypnuli jaderné elektrárny, ale v tuto chvíli daleko více používají tepelné elektrárny, takže jim i při obrovském rozsahu velmi efektivně vybudovaných obnovitelných zdrojů emise vzrostly. Jo. Takže ono někdy ta strategie, když je vedena možná i určitým populismem, tak nemá ty správné konce a výsledek je, že ceny elektrické energie v Evropě jsou mnohem vyšší než například ve Spojených státech a z tohoto hlediska i pro nás je to situace, která je nepříjemná, i když zrovna v tomto směru na tom nejsme úplně špatně. Tady jenom připomenutí těch našich silnějších a slabších stránek té zmiňovaných grafů, to je ta naše pyramida, kterou jsme před lety vytvořili a kterou postupně aktualizujeme, ty silnější a slabší stránky, nejslabší stránku stále vidíme v oblasti institucí, protože jestliže si stěžujeme, že nic nepostavíme, tak musím říci, nemůžeme stavět, pokud schvalování staveb, jak už to tady zaznělo v úvodním vystoupení ministra financí, trvá 15-20 let. Ano, to je argument, já sám jsem se teď podílel na přípravě na věcného záměru zákona o liniových stavbách, dopravních liniových stavbách a mohu vám říci, ta zjištění ta jsou skutečně dramaticky špatná, protože ten způsob, jak my si s tím vypořádáváme právě s těmito procesy,
A když se snažíte nějaké řešení najít, tak hned narážíte na argumentu o neústavnosti a podobně. Tam nás ještě čeká opravdu hodně práce a tudíž potom říci, že jsme nepostavili, no nemůžeme stavět, když to není. A když argumentujete a zjistíte, že někdo je šťastný, že po 20 letech se podařilo vytrasovat trasu z Hradce Králové směrem k Olomouci, tak je z toho člověku trošku smutno. Tady napravo ovšem vidíme jeden aspekt oblasti institucí, kde jsme se přece jenom trošku zlepšili. Já tady děkuji Krifu a kolegovi Fingrovi za některá data. Tady přeci jenom vždycky naše velmi slabá část v oblasti konkurenceschopnosti bylo insolvenční řízení. Ta situace se tam přeci jenom v čase zlepšila, nicméně když se podíváte na délku trvání insolvenčního řízení ve dnech a vidíte, sice tam není ten tlustý konec, ale nicméně, že mnoha řízení trvají stále ještě 16 dní, 18 dní, 2000 dní, 2200 dnů, jo. Byť to jsou ve zlomcích procent, tak musím říci, že to stále ještě ukazuje, že aktiva, která po tolika letech vlastně se mají distribuovat, tak to asi už nebudou úplně ta nejzdravější aktiva, to je asi nám všem jasné. Zatímco větší šikmost toho grafu skutečně by se tam měla pohybovat mezi těmi dvěma, třemi lety, což je mnohem lepší výsek, než tomu bylo v historii. Teď ještě jenom k vývozu. Už tady zazněla debata, jestli a jak vyvážet do zahraničí. Ten základní problém České republiky, ano, my se orientujeme na ty země, které jsou známy jako součástí Evropské unie, ale když se podíváte na tento graf, tak tam vidíte velmi zásadní aspekt. To jest náš reexport přes Německo, sice do Německa vyvážíme třetinu výrobků, ale když to spočítáte právě pomocí té přidané hodnoty a právě pomocí vlastně těch detailních propočtů, co v Německu zůstane a co z Německa dále pokračuje, tak zjistíte, že pětina českého vývozu do Německa je čistým reexportem, protože naši exportéři nejsou schopni vlastně na zahraničních trzích obstát. A přitom to je ta vysoká přidaná hodnota je právě vždycky spojena s tím, takže tu marži si v tomto případě pochopitelně berou Němci. A protože jsme zapojeni do těch mezinárodních řetězců, tak ten prostředek, ta červená křivka, to je vlastně další 40%, další dvě pětiny našeho vývozu do Německa, vlastně ty Němci tím, že nás zapojí do těch hodnotových řetězců, tak to zase vyváží dál. Takže vlastně jenom, jak říkám, 40% vývozu končí Německu, je to sice naše nejvýznamnější vývozní cíl, ale pokračuje to dále, my za to můžeme být rádi, nicméně ono to má i potenciálně špatné výsledky. Tady napravo jsem vám ukázal, 3,5% českého vývozu míří do Ruska. A když se podíváte na tu křivku, tak Česká republika, ten přímý vývoz do Ruska přes obrovskou devalvaci, která v Rusku probíhá, a přes ty velké problémy, co tam máme, tak de facto my jsme z těch srovnávaných zemí Česká republika, Slovensko, Německo zatím velmi úspěšní. De facto za prvních 9 měsíců pokles našeho vývozu do Ruska je asi o nějakých 4-5%. Ano. Což sice není nárůst, ale je to poměrně dobrý výsledek, protože dokonce například v červenci byl vývoz do Ruska vyšší než před rokem. Navzdory sankcím a tak dále, protože ta robustnost toho našeho vývozu je tím a jeho konkurenceschopnost na tomto trhu, kde dosahuje vysoké přidané hodnoty, je zajímavá. Samozřejmě ta riskantnost je tam potom spojována i s financováním a jistě o tom tady bude ještě řeč následně v tom bloku financování. Na straně druhé, jestliže mám nalevo tu křivku o Německu a jak vyvážíme přes Německo, tak Německo zrovna je tou zemí, která za těch 9 měsíců fakticky utrpěla skutečně největší ztráty. Zhruba 15% představoval pokles vývozu Německa za celé toto období,
směrem do Ruska. To znamená, ty sekundární dopady, alespoň na tom reexportním trhu těch globálních hodnotových řetězců pro Německo, samozřejmě se dají očekávat a je vidět, že Slovensko se v tomto směru také nevedlo úplně špatně, což je náš další vlastně spolu tvůrce produktů zahraničního obchodu. Takže ta konkurenceschopnost, vnímejme ji tak, jak tady je. Už tady zase padla slova o tom, že Německo je klíčové nejenom objemově, ale i z hlediska exportu přidané hodnoty. My skutečně musíme důkladně hledět na aspekty, které často jsou pozapomínány. To, že tady někdo, že tady jenom proteče některý export, je to dobré, že některé výrobky z hlediska těch globálních hodnotových řetězců se tady montují a tak dále, ale často ty exporty, které míří právě do Evropské unie, které jsou objemově obrovské, tak ta přidaná hodnota, jak jsme tam subdodavatelé, je minimální. A tady vidíme nějaké detailnější rozstřídění de facto té přidané hodnoty podle, tady máme napravo, podle jednotlivých zemí. To znamená, vidíme, že opravdu některé ty trhy jsou daleko atraktivnější, daleko zajímavější a vlastně je to taková výzva pro všechny, aby si uvědomili, jak je důležité rozlišovat vlastně zase takovou nějakou tu hrubou výrobu, hrubý export od toho skutečného přínosu exportu takto dopočítaného. Jestliže tedy shrnu, z hlediska tedy konkurenceschopnosti, na co se soustředit do budoucna, už jsem o některých bodech mluvil, teď jenom připomenu, že z té pozice, kde nás všichni v těch žebřících hodnotí jako výborné, kvalifikované, relativně efektivní, pracovité subdodavatele, kde se nám zlepšila i ta pozice v posledních letech, přeci jenom přibylo inovací. Já musím ocenit například oblast IT, kde se objevila celá řada vynikajících startupů, které se docela začaly úspěšně prosazovat na trzích. A já jsem rád, že třeba sám jsem účastníkem některých procesů právě třeba v poslední době v oblasti některých, jsem předsedou Mezinárodní obchodní komory a viceprezidentem komory pro záliv a musím říci, že je překvapivé, kolik naše firmy jsou schopny obsluhovat třeba zákazníků, IT zákazníků po světě. To je velmi dobrá, to je velmi dobrý signál a pokud to tak vydrží, tak je to změna, a tu už nemluvím o některých kolezích, kteří tady sedí se mnou a ty zase mohou pohovořit o svých úspěších. To znamená, v té oblasti inovací se zlepšíme, ale kde přetrvává ta naše totální slabost, kde ta přidaná hodnota není teda jenom v té první fázi té nápaditosti a v vysoké přidané hodnotě právě díky inovacím, ale i v tom, že to dokážu dobře prodat. Já už jsem tady zmiňoval, že naše firmy si často pomáhají tím, že vlastně dodávají pro někoho, kdo jim obstará tu vlastně konečnou fázi. Jenom připomínám, že v Číně existuje 10 000 německých firm, malých, drobných, které vlastně se živí tím, že sledují různé zakázky a když tam přijede paní Merkelová, která tam jezdí dvakrát ročně s obrovskými i velkými firmami, tak se ten klaster propojí a oni prostě důkladně sledují pomocí svých čínských partnerů ten trh a ve chvíli, kdy je to potřeba, tak se často obrací třeba i na naše české subdodavatele. Ale v tu chvíli samozřejmě je tady práce pro naše lidi, ale ta je práce s nízkou přidanou hodnotou, protože nám schází právě ta poslední fáze. Já si myslím, že to je věc, která souvisí se vzdělaností lidí. Máme 13 000 exportních firm, které vykazují export mimo Evropskou unii a většina z nich má opravdu chabé znalosti o zahraničním obchodě. Mohou to říci s plnou přesvědčivostí, protože jako předseda Mezinárodní obchodní komory, tak jsem řadu z těch lidí potkal a školil a jsem až šokován, jak vlastně s jakou naivitou často do těch obchodních oblastí vstupují. Prostě pravidelně se kopírují kontrakty, pravidelně se kopírují různá doporučení, aniž bych někdo zkoumal skutečně smysluplnost některých těch nástrojů, ať už finančních nebo obchodních. A výsledek jsou zbytečné dodatečné náklady a často i velká zklamání.
V souvislosti s tím, že se hledá nějaké cesty, tak jsme si sami vytvořili takový nástroj, jehož je tady vlastně odkaz uveden, abychom zvýšili konkurenceschopnost, a pro ty z vás, kdo by o to měli zájem, tak jsme vytvořili takovou individuální mapu exportních příležitostí, kde ve spolupráci například s Czech Tradem a s dalšími vlastně ta skupina mnou řízená je schopna identifikovat pro každého individuálního exportéra adekvátní oblasti koncových trhů příležitostně, ale chviličku to trvá, chvilku to dá práce. Nicméně ten model docela dobře funguje, funguje pro řadu těch exportérů, tak aspoň tímto malým dílem bychom rádi přispěli právě k tomu, aby ta nejslabší část našeho exportu, to je zhledání těch exportních trhů, aby do budoucna trošičku dopadala lépe, aby ta přidaná hodnota skutečně zůstala v České republice. Jo, děkuji za pozornost.